Na světě je spousta míst, ze kterých nás mrazí. Mezi jedno z nich patří i Ancient Rem Inn. Starověká historie tohoto hostince má poměrně zajímavou minulost. Před postavením této budovy v roce 1145 bylo toto místo domovem mnoha tisíciletého pohanského pohřebiště, které leží v linii Lej. Tyto linie sahají přímo až do středověkého a tajemného místa Stonehenge. Toto spojení vede k legendě, že podivné paranormální události zdokumentované na pozemku se vztahují k jeho jedinečné minulosti. Budova byla postavena v roce 1145 jako domov pro otroky, zedníky a další dělníky, kteří stavěli nedaleký kostel Panny Marie. Vodní proudy na pozemcích musely být odkloněny kolem místa kostela, což podle mnohých otevřelo portál pro temnou energii, kterou kdysi používali při rituálech prováděnými pohany v této oblasti. Poté, co se zedníci a další dělníci odstěhovali, se dům stal domovem kněze. Později byl přeměněn na hostinec. V roce 1968 však koupil Ancient Rem Inn někdo nový a udělal si z něj vlastní domov. Byl jediným obyvatelem tohoto hostince po mnoho let. John Humphreys koupil místo na konci 60. let, aby ho ochránil před zničením. První noc, kdy zůstal na pozemku, říkal, že se setkal s duchy, díky kterým je Ancient Rem Inn jedním z nejstrašidelnějších míst v Anglii. Tvrdí, že ho démonické síly popadly za paži a táhly přes pokoj z postele. Od té doby našel v areálu hostince důkazy o rituálních obětech a uctívání ďábla. Mohlo to být ještě děsivější? Ano, narazil na kosterní pozůstatky dětí, o kterých se domnívá, že byly probodány dýkami. Duchové nikdy neodradili Humphreyse od toho, aby tam zůstal. Přestože ho manželka a dcery nechali v hostinci, zůstal a budovu zachoval. Noc co noc se duchové vraceli, ale Humphreys to vydržel více jak 50 let, až do své smrti na konci roku 2017. Co v budově vlastně je? Existuje několik entit, o kterých se věří, že straší v tomto hostinci. Snad nejznámější je čarodějnice, která byla v oblasti upálena na hranici v 16. století, což bylo období vrcholu honu na čarodějnice. Žena uprchla před procesem vládou schváleným lovci čarodějnic a našla útočiště právě v Ancient Rem Inn. Brzy však byla zajata a upálena na hranici. Místnost, kde se ukrývala, byla nazvána pokojem čarodějnice a její duch v ní zůstal dodnes. Existují také příběhy o dceři bývalého hostinského, oběšené na půdě, a duších rituálně zavražděných dětí, exorcismech a dalších temných, podivných událostech v tisíciletém hostinci. Orby těchto duchů byly vyfotografovány paranormálními vyšetřovateli a zvědavci. Podivná světla vyděsily návštěvníky doufající v nahlédnutí do posmrtného života. Dalším místem v budově je biskupský pokoj. Je považován za nejstrašidelnější místnost v Ancient Rem Inn. Zde pobývali biskupové a místnost dnes údajně pronásledují duchové několika z nich. Říká se, že se zde pravidelně objevují temní mniši a zlí duchové, včetně duchů těchto biskupů. Dokonce se objevil římský setník na koni, který projížděl okolo pozemku k instalatérům, kteří se starali o své vlastní záležitosti. Další entitou, nebo entitami, je Incubus a Succubus. Údajně straší v místnosti, kterou si John Humphreys vybral pro své ubikace, pro ty, kteří byli odvážní, aby zde zůstali přes noc. Kdo nyní tuto budovu vlastní? Caroline Humphreys, dcera Johna, nyní vlastní Ancient Rem Inn a pozvala archeology, aby studovali jeho jedinečnou historii. Hotel zůstává stále otevřený pro návštěvníky. Většina z nich jsou paranormální turisté, kteří testují své schopnosti tím, že zůstávají přes noc. V zajetí paranormálních jevů, to zní zajímavě, ne? Dejte nám vědět, jak se vám video líbilo, a pokud vás napadá téma, které byste rádi viděli, neváhejte ho napsat také. A příště se budu těšit. A třeba zase u aktivních paranormálních turistických destinací. Mějte se. Ahoj.